Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Já jsem Romančko a dneska jsem tady společně s Arhestkinem. Čau. A jsme tady zase u naší společné série z Minecraftu P. A kdybyste se divili, proč začínáme ve vesnici a ne u toho dungeonu, my jsme sem přišli, ale to jsme vám asi říkali. Každopádně jsme tady za kamerou postavili přístav, aby jsme vás tím nemuseli obtěžovat ve videu. Takže tady jsou takhle hranice a tady je ten přístav, já vám ho hned ukážu. Vypadá to takhle, já vím, že to nevypadá úplně nejlíp, ale tady máme každou svou loďku, pak tady je čestka, ve které má být správný kyblík s vodou, ale radši si ho vezmu kdyby náhodou, pec a crafting table, takže máme dost toho tady postaveného. Každopádně dneska bych šel zase na výpravu, ne? Jo, ale já už se nejdřív úplně se mi prázdní inventář a potom se připravím. Jo, takže lidi, já jsem za kamerou, nebo to bylo už docela dávno, to bylo tak před dvouma nebo před třema týdnama, jsem si dal stejný seed a díval jsem se, jestli tady kolem není vesnice, dungeona nebo tak. Dungeon už jsme prozkoumali a tamhle, když půjdeme tady tím směrem, tak tam je vesnice, ale normální, sice v ní není kovárna, ale aspoň bych se do ní teda podíval. Jo, tak. Ne, to je jedno, to je tvoje video. No, samozřejmě to ale společná série. A jdeme se teda do ní podívat, nebo budeme ještě ve vesnici a designovat něco? Ne, já bych to, připravil. Dobře, takže mám dát střih, asi, že, asi jo, ne? Jo. Když. Takže, než se připravíme, tak zatím střih. Tak jo lidi, jsme zpátky a po dlouhém připravování, myslím, že jsme tady zažili dvě noci a stala se nám nemilá věc. Dvě? Tady, no. Tady mě bouchl creeper před obchodem, takže mi odbouchl z jednoho obchodu a kus druhého obchodu. Samozřejmě jsem moc rád, že neodbouchl tu slepičárnu, protože to by všechny slepice utekly. Počkej, můžu jenom něco napravit. Počkej. A jo. Snad přežili, já se jdu jenom kouknout, že creeper má jako všichni moc velký rysek. Jo, každopádně už nám jedna slepice vyrostla, takže já ji rovnou kuchnu. A tady ty dvě pak spářím. Ale až nikdy jindy. Jdu vypíct ještě. Takže na cestu jsme vzali crafting table, pec a postele. A potom ještě já vzal přírodní čestku, kdyby náhodou. A to jsme vzali lidi jenom proto, že... Protože kdyby jsem třeba měl hlad, ulovil bych plutem rybu, který jsem si vzal. A mimochodem, kolik ho máš? Toho plutu? Máš ho nepotřebovaný? Ne, nemám, je skoro novej. Jo, tak to je dobrý. No, počkej, kde ho mám? Tady. Okay. Tak jdeme, teda. Tak jo. A kudy to je? Jinak mimochodem, koukej Arhesta, kdyby si chtěl někdy za slepicema, tak vylez na tenhle blok hlíny, vyskoč takhle a takhle jdi tudy, jo, protože vesničani chodí většinou vnitřkem, tak tohle je takový nouzovej. Takže tudy jdeme, tady tou cestou přesně, takže tady dojedeme to někdy. To se ani nemusíme točkovat, ne? Protože si rovně, ne? Jako, já nevím, ale radši bych to točkoval. Kolik máš torček? 35. No tak to jo. To torčkuj, to... Ale vážně jenom po dlouhé době, fakt. Nebudeme... To je fakt 1000 bloků, tak. No, možná ještě víc. Hej, a nebudeme běhat, jo? Bakuješ se mi. Fakt? No, když chodíš. Počkej, já zkusím jít. Počkej, a teďka ty se nehejbeš. Jo, a teďka se sportu. Jo, už se mi nebuduje. Ježišmarja. Lidi, vy asi vidíte, jak jdu do píšku, já se jenom dívám Arhestovi do mobilu, se mu furt buguju. Takže počkej, musím se vrátit na tuhle rovinu. Nesmím meník. Počkej, takže vesnice je tam. Vesnice je tam tím směrem, jak jdu já. Já bych mohl dávat... Ne. Co? Ta naše vesnice. Jo, já nemám vlastně běhat. No, ale počkej na mě, musíme jít třeba vedle sebe. No já bych to dělal, hej, ale tady už je radši torčku, tady dej torčku. Jo, velký sloup. Ne, já dám dva bloky jen. Tak jo. Už jsem se lidi, že vidím další dungeon nebo vesnice lidi. Každopádně připravování bylo dost dlouhý a napadlo mě, že bychom v příštím díle se zase starali o vesnici, že bychom třeba přilákali králíky. Prostě mě tam nejde dát ta torčka. Tak vyskoč. Jo, dobrý. Já jsem tam vyskočil. Že bychom přilákali ty králíky. Nejdi, já potřebuji jít k tobě. Králíky. Nesmím ztratit. Jo. Že bychom přilákali králíky, že bychom... Že bychom přilákali ty krávy.
musíme jít pořád ve stejné rovině, jo? Nesmíme se tomu ztratit, protože jinak to bude fakt průser. A co by se stalo, kdyby jsme ztratili? No tak jakože přišli bychom... Máme všechny věci. No tady. Přišli bychom jakože o dost věcí, třeba o ty diamanty, zlato a železo. A to je docela... To jsme našli znovu. Co? No diamanty zlato. Jo, ale stejně se ztratit nechci. Jo, tady je mimochodem... Tady je studánka. Tady je studánka, no, ta je... Pokud máš kýbl, tak ji naber rovnou. No já mám kýbl s vodou, nebo? Jo, tak prosím, já bych tu studánku otorčkoval. Jakože jsme tady byli, protože ta studánka byla fakt i v tom minulém sídu. Ne, počkej. Nechceme to dát tu trošku nahoru? Jo, dobrý nápad. Okej, já tam jdu. Dobrý, je tam. Ty máš ty dorčky? Jo, 4. Teď už jenom 3. Super, počkej, jenom já se podívám, jak je ten slope, jaké úrovni. Hele, tady. Prostě půjdeme to, po téhle úrovni, jako je ta studánka. To jdeme sice kousek vedle vesnice, ale to vůbec nevadí. Jo, tam se skoukal v tom kreativu, myslím, za jeskyně tam, ale tam nic nebylo. To ale nebylo v tomhle světě, to bylo ve stejném seedu jenom. A není tam železo? Kde? No v té jeskyně tam. Nevím, chceme se tam podívat? Můžem, ale jako já bych nezdržel. A kdybychom se jako ztratili, tak si zase zapnu ten jiný seed a podíváme se. To není vůbec žádný problém. Kdyby se tady tak na sebe šlo portovat, že? Nebo kdyby se tady dali dělat spawn pointy? No ne, nic to není. Já se jenom kouknu. Možná tady v té jeskyni dole, ale tam bych teďka nechodil. Se na nás akorát valí písek, nám se jednou s kámoším stalo. No, že on takhle, jak je ten písek nahoře, tak on tam viděl skeletona. Chtěl se tam prokopat, vykopal jen písek a ten písek ho celý zavalil. Takže bych nerad, aby se tohle stalo s náma. Jo, tady když, dívej, já ti to ukážu, jo? No. Já vím, ten písek tam levicu a ten nesmíš nikdy zbourat, jinak se to celé zasype. Já ti to ukážu jenom, aby diváci viděli. A oni to asi znají. Asi jo. No vidíte, co to tam spadlo? Tu hrou do písku. Každopádně, jak vidím... Počkej, já nesmím ztratit, já už vidím jenom tu jinak. Jak vidím, tak nás čeká ještě dost dlouhá cesta. Počkej, nechoď. Já nechodím, já stojím na místě. Ježíš, já se tam nemůžu dostat. Prosím tě, můžeš tu horu obejít, jako, ale... Jo, já jsem tady. No hej, já už bych tady položil další torčku. Tady? Jo, nějaký další sloup. Třeba. A tady už vyšší. No, tady jo, no. A už vidím savanový stromy, takže jsme blízko. To budem určitě těžit. To jo. Kaktusy tu jsou. Počkej, ale nechoď, protože... Krásný místo, protože jsme se neubydlili tady, že? No, jako, protože jsme to nenašli. No, jakože já jsem to našel, až potom to jsme si ve vesnici začali stavit hranice a tak. Každopádně tam budeme muset obejít velkou horu, takže tam určitě na té hoře... A nejde na kaktus položit, co? No, nejde, jenom kaktus. No, aspoň myslím, že tam nejde nic položit. Já tam počkej, a oseď vidíme. Jo, jde tam položit něco. Ale pak to zbouráš a ten dobrý. Ježiš. Zítl má. Aha, o kaktus. No já si myslím, že je naše výprava docela úspěšná. Zatím jo. Myslím, že bude i nadále. Ale ta vesnice, v jakém je biomu? V savaně? Buď v savaně, nebo v normálně, možná to taky moc nepamatuju, ale vím, že je to tímhle směrem. To je nějaký světelný bak, nebo tam je jeskyně, nebo? To je jeskyně. Mrknem tam? Fakt? Chceš? Jako jenom na rychlovku. Já tady postavím mezi tím, tak tam mrkni na rychlovku a tady mezi tím postavím jenom takovou věž. Počkej, postavil si ji tam, je tam vidět? No ani ne. Takže ji tady taky postavím. Yes. Nic to není. Hej, ale pojď tou jeskyní taky, protože tady je průchod. A nebo najdem tou jeskyní? Jakože já bych to klidně, jakože máme dost času, jo, ale... Ne, nejdeme s tím, je to zbytečné. Já jsem tady... Nic tam není. No nic, ten průchod, já ho tady stejně ale osvětlím. Pojď ale tudy, musíme jít tímhle směrem, jak jsme šli původně, protože jestli tím směrem nepůjdem, tak se můžeme úplně lehce ztratit, jo, v Minecraftu to je. No a za chvíli bude začínat noc, já si dám dolů. Já mám postel. Ubedlíme tu, lovu ryby zatím. Jo, hej, udělám si tady takovej táborák. Tábořiště, no. Tak tady v té jeskyni, ne? Tak jo. Protože tady kdybychom... Tam je to bezpečný. No. Takže taková... Co se to trošku dá odsaď, ale od toho rybníka. No. A nebo venku pod čirákem můžeme spát. No ne, to ne, tady si položíme... Tady. Tady, jak je ta jeskyně? Tak tady. Od? Já jsem si dal už torčku. To je jedno. Prostě hodíme si tady všechno takhle.
Já bych se tady utábořil na třeba, nevím, na dost dlouho třeba. Jakože, než bychom se tady stihli. Prostě dokud si nevypečem ryby, přečkáme noc a tak. Tak dám krafťák. Já jsem dám pec. A super, no. Dám spát? Počkej, pokud to okay, jo, dobrý. Jde. Takže jdeme spát a další den, jakože další den v Minecraftu, tak já jdu lovit ryby, co budeš dělat ty? Já... Nechceš branch minit? Hele, já nemám moc jako věcí na to, já bych si mohl vycraftit. Já jdu těžit ty kovly, protože mám soukní. Já jdu, no právě. Takže já jdu lovit ryby, těžit dřevo a tak. Ale mě se to buguje strašně. Proč? Mně se ukazuje, že se že těžím dva kovly. Já vím, no, to se mě taky někdy stává. Já to tam vybrančmajním a potom bychom tam mohli dát nějaký bloky. Nějaký jako... Sakra. Teďka budu lovit pár ryb, třeba ulovím 4 a pak budu těžit dřevo. Já se potřebuji, já pak taky bych měl těžit dřevo. Nebo já tě natěžím, jakože já mám dost dřeva, jakože 5, co se dá udělat dost surovýho, ale... Hele, ale je tam kráva, nechceš jídlo? Protože je dost daleko od nás. No to je pravda, taký kuchni. Jas, první ryba. Jsem dobrý rybář. Ne, to nestratíš. Mm-mm. Jsem u ní, pak uvidíš můj nick. Jas, konečně nějaký pořádný steak. Že jo? A nějaký kuřecí steak, nebo ryby. Dobrý, z jedné krávy mi padlo. Taky tě zajímá, jestli jsou ryby maso? Mně ryby přijdou jako, že jsou maso, ale vždycky... Ale je tu prase. Fakt? Několik prasat. Jo, tak počkej, ale jestli je ta... Ne! Můžeme to přilákat, ne? Nic mi z něj nepadlo. Jo, to se stává, no, u prasat. Aspoň v Minecraft P. Kdy? Druhá kráva. Prosím tě, nech je... Jo, dobře, už já mám dvě masa a jednu kůži. Já mám dvě ryby. A jeden, myslím, byl ten flash. To je náhodou vypadá jak hobití jeskyně. Prosím, to je ta naše jeskyně? No. Aha. Uhlí. Fakt? No. Ty ho vytěž. Jes, mám 3 ryby, stačí? Jo, tak já mám dost jídla. Já jdu lovit dál, tamhle slepice. Ty si nech pro sebe ty ryby, prosím. Jo, tak jo. Já tamhle viděl tu slepici, takže tu jdu taky kuchnout. Stejně máme slepice doma a dokonce ji chováme, takže... Tady se slepičko! Několik kuchnout. A máš tady kamarádku, tak já vás kuchnu rovnou obě dvě. Lidi, já nejsem žádný rasista na zvířata, abych to v životě neudělal, že bych zabil v realitě zvíře, jo. Já maximálně, kdybych musel, o život vyšlo. No jakože třeba tygra, když po tobě jde, no tak to prostě musíš. Když musíš, tak musíš, ale... Jinak a je to další jeskyně? Jinak dobrovolně bych nikdy něco takového neudělal. Tak, počkej, kde seš? Tady je ta jeskyně. A počkej, ta jeskyně na proskomává. Počkej, já teďka ztratil tu naši jeskyni. Ne. Je dobrý tady. Já se teďka laglo malinko. Tak. Takže tady švihnu. Mám 2 kuřata a 3 ryby, takže já tady švihnu ty ryby. Jsem vytěžil všechno uhlí, co tam bylo. Dám tady uhlí. A máš tam. Další... A nad náma je uhlí, Adame, kámo. Fakt. Aha, já ho to těžit. Já mám, jakože já mám, já mám docela dost uhlí, ale já potřebuji spíš levný. Já jdu na strom. Já jdu těžit stromy. Jo no. Musíme si takhle ty práce rozdělit, sice teďka tady kempíme. V příštím díle bych asi, myslím, že to hledání vesnice bude na 2 díly, že? No jo. Jako, zatím jsme ušli celkem pár bloků, jako ani by nevadilo, kdybych umřel, tak bych se sem určitě dostal. No to jo, máš tam ještě torčky, takže podle nich by ses určitě dostal. Ty torčky jsou dobrý nápad, protože třeba to dělá hodně lidí, aby se pak nestratilo. Saplingy nepotřebujeme, že? Hlavně v lese lidi, když jdete někam na výpravu do lese, tak si to hlavně torčkujte, protože, hele, vykopal jsem se len. Protože v lese fakt... se můžeš ztratit jako... No to jo, to jenom seš... Sice, seš... Jak v realitě, jak to... Minecraftu... V realitě se tam dělíte na strom takový ty křížky, jak se dělají... Co dělá i v jeskyních ty značky. Co dělá i to... Tak, jo, tady je ta kráva. Takže vypekli si mi ryby, hodíme... Ale ten meč bych nepotřebovával na takový krávy, nějaký kráva. Jo, dobrý, to uhlí furt vypejká. Takže. Aha, on už nevypejká. Tady. Aha, on už nevypejká. Super. Já ti tam... Vypejká? Jo, vypejká, už jsem to vzal další. Já tam dám další. Takže, si vezmu takhle 2 kuřata. Jedno uhlí vypeče 8 itemů. Já vím. Vem si to kuře. Nikoli 9. Jo. Já tam dáš? Dám tohle. Jo, tyhle stejčíky. Super. No, jakože já už jsem plnej. Takže super.
Za chvíli bude, no už natáčíme 4 hodiny, to nevadí. Každopádně ovce. Tady je dost ovcí, ale nebudeme zabíjet z nich. No právě, nebudeme zbytečně zabíjet ovce. Jaký jsi ryby ulovil? No, 3 normální fresky, tresky, jak to mu říká. Nevím. Já to jdu tady ještě... Kdyby z ovcí padalo ještě to maso? O, oh, kamara šel. Já kamu, to... mě se to fakt strašně baguje. Co? A když se teďka odpojím a připojím, spavnu se na tom stejném místě? No, vždycky tam, kde skončíš. Takže ty se teďka lívneš? Jo. Já se dám tady podívat do té jeskyně, co jsem tady našel. Je v ní uhlí. Už jsi připojil? Jo, a teď jsem že... Teď se ti to baguje, co ještě více než předtím, že? No, mně se to... Jo, dobrý. No, já se, ale, jo, a už se mi to nedalo. Já se ale strašně bojím, že když tady vykopu jeden blok v té skyni, že to, že to tady na mě celý spadne, protože já jsem pod horou jdou pískem. Písku. Jo, dobrý, už se mi to vůbec nedalo. Což je dobře. No, kdyby mě zasypal písek, tak já tě pak dovedu tam, kde jsou ty moje věci. Mně se to taky buguje, takže... Kde jsi? V jeskyni jedné. Jaké? Už to nic není, pak to jenom dál pokračovat, to bych udělal někdy jindy. No, to bych nedělal vůbec. No. No ale jakože zase už jdu zpátky do jeskyně, neboj. Já ani nevidím tvůj nick. A to by taky ne. A sejdeme se v jeskyně. No, ty jsi v jeskyně, já tam dojdu. Už tam budu skoro. Prosím, až tam budeš mít postele. Já jdu někam to trochu. Nejdeme ne. Už pokračovat? Klidně. Ale to bychom museli přejít tady tu velkou horu. Ne, to stačí obejít. Tak ale já bych jí přelez, aby to bylo trošku dobrodružný. Ale tam jsou schůdy. Tam jsou schody. Schůdy, jo. Schody. Tam jsou chůdy. Schody normálně, na celou horu tam jsou schody. Nevím. Takže, okej. Okay. Můžeme přelézt. No počkej, já musím to zbalit všechno. Jo, tak. Musí ti vypeklo to maso? Jasně, že. Fakt? Dobrý, máš ho tam. Seber ho, já seberu uhlí. No tak nic. Mám pět. Jo. Počkej, ale mě už za chvíli doplítvá krumpáč, aspoň že máme ty koblstvy. Mě taky, ale já jsem si vzal to, já jsem si vzal náhradní. Já ne, ale mám dost koblstvy. Jsem si vzal všechny nástroje kromě. Tak jo, tak já bych to přelez rovnou tady. A co ta torčka? Jaká torčka? Ta torčka ve skyni. Ne, tam nechal. Já bych ji tu nechal. Tak aby jo. Vždycky, když jsme někam šli, tak tady to bylo... Hej, nechceme si tady postavit taky základnu, aby kdyby jsme někdy cestovali, tak aby jsme si tady ubydlili zase. Počkej, já tady postavím to, uděláme tady takhle 2 bloky. A tohle bude jakože znak základny. Hmm. Tak pojď. Je to bude naše základna pojď, taková. Pojď. Tak jdem, taky budeme natáčet 18 minut. Já si myslím, že bychom klidně dneska mohli vydat 2 díly, co říkáš? Jo. Bude to na 2 díly. Tak tady je světelný. Jo, je poslední právně. Kdo už máte školu, like na video. No, ještě asi nemůžu mít. Můžu, jo, vlastně můžu. No. Počkej, není náhodou dneska víc. Neděle je dneska. A jo, tak nemůžu to pro... A stejně like na video. Prostě strašně se mě po prázdninách bude stejskat. Já jsem si tak mega užil. No co? A tohle je symbolický video na konec prázdnin. Že ano? Ano. Takže... Dobrý, komu se symbolický video líbí, like na komentář. Kecám na video. Ale to, takže super... víme, že tam tudy je prostě na hej, tady se můžeme rozhlídnout, jestli už vidím, že tu... Já už jsem na té skále. Já taky, ale jo, ty jsi tady. Takže vidím, že nás čeká ještě dost dlouhá cesta. Tak takže já bych... Počkej, tam je zase poušť? No, furt tam je poušť. A odkud jsme přišli? Ze zadu, tyjo, za tou skálou. Nechceme tady postavit obrovský stožár nebo maják, aby jsme viděli, že tudy... Jak, půjdeme... Což jakou horu? Přes... Jakože na tuhle horu bych to postavil. No jo. Počkej, já teda se vystavím. Tak. Tohle mi připomíná jeden cíl. Super, já tady... Počkej, já nemám torčky. Ježiši Maria. Počkej, proč mám u sebe sapling? Akácie. No, protože ty mohla třeba... Pojď mi torčky. Já tu dám torčku. Počkej, uděláme takový tohle, počkej. Co? Dej tady torčky. Kde? Na oba? Aha, na oba dej torčky. Ale nemůžu. No jak to? Máš jednu? Jo, dobrý. A na oba? No, teďka naskoč a dej stůl. Takhle? Super, a počkej, a teďka skočíme dolů. Hodně mi to, no. Ani ne, a postavíme tady ještě bloky, aby to bylo takový tlustý, nebo ne? Ne, to je zbytečný, stejně. A proč dvě torčky? Aby to svítilo víc. Ne, že to asi bude svítit úplně. Tak jo.
Tak jdeme dolů. Už natáčíme 20 minut, nechceme to ukončit a pak natočit hned další díl. Jo, část druhou. To je stejný název, část druhou. Aha, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odber tomu kanálu, pokud se vám líbí víc videí, zvoneček a mám neuniklo se ani další video, sledujte mě na mém Instagramu, pokud chcete, jmenuji se tam jako na YouTube Aramajskunajs. Sdílejte video svým kamarádům, pokud byste se mohli líbit jim. Sledujte i Artistkina, pokud chcete, samozřejmě, dejte můj odběr. Pokud chcete, není to povinný, že jo? Tady takový no, je to povinný. Tak jdeme spát, pojď. No, takže my tohle vydáme. Počkej, to bílý, na jakou stranu, to naznačuje, na jakou stranu máme jít. Takže nám ještě nejde vůbec spát. Jo, dobrý, už je, pojď. Taky. Takže pro dnešek... Takže pro dnešek, nebo pro tohle video, už asi... Čus! No, náš basement vypadá docela dobře, ne? No, nevypadá dobře, ale přežijeme tady, niž bychom hráli.